Přátelé, dělali jsme blbinky, jsme vyskočili z klece, ale naštěstí jsme tady dle takhle ping dole a bylo to. Blbosti, ohromný blbosti. Holčička si tady hrála s krásnou hračkou, ale jakmile teta přišla, tak teta byla prostě zajímavější. A je to teda velký mazec. Je to teda velký mazec a z další klece se nám hlásí další zvířátko. Další zvířátko. Máme, dostali jsme takovýhohle krásného klouška, tak ho musíme tady využít. Jenže, jak tady probíhala úžasná hra, přišla teta. No tak tady probíhá tak akorát skoky na tetu. No, hrajeme si, užíváme si životka. Přišli jsme do útulku s ohromnou ránou v oblasti vlastně zádíček. Bylo to celý roztržený. Otička se krásně zahojila. Je to takový zlobivý koťátko, protože na to, že ona už má velkou váhu, tak je ještě napůl na lahvičce. A vybírá si. Nejí takový ty kvalitní konzervičky, to je nechutná. Takže takový jako z těch obyčejnějších dáváme a to ona sní. Ale trošičku, takže to doplňujeme lahvičkou s mléčkem a je to prýma holka. To teda jako jo, a já tady radši z bezpečnostních důvodů zavřu. Vy se mějte krásně a my vás budeme informovat. Čau.